To je hrozně nepříjemný zvuk. Asi spodní prádlo. Energická, nadšená a usmívavá. Herečka, pracuji v nemocnici a učím mediky. Asi, abych to nevzdávala. A co, všeobecně, když něco nejde, tak se nevzdat. Jako vítězný moment. No, mně přijde, že tak nějak permanentně. Že to je na tom životě možná to dobrý, že se skládá z těch malých heurek. Peníze, protože jsem vybírala z bankomatu. Mám tam kamínek pro štěstí, který jsem dostala na přijímačkách na Damu. A mám tam určitě nějaký bordel, protože si v peněžence neudržu moc pořádek. Teďka víc než dřív, kvůli samozřejmě aktuální situaci, takže tak jednou týdně. Asi spodní prádlo. Musíš to zkoušet dost náročně a dlouho. Poslední věc jsem si koupila designové pohlednice z Chowkissu, protože jsem chtěla někomu udělat radost a poslat mu je. Hrozně moc, jsou nádherný. To se mi líbí, že to je taková ta ruční práce a mají hrozně, hrozně hezký design. V životě. Já si pamatuju za prvé velkou panu asi v 8 letech a potom jezdecký boty na koně. Tak ta pana to byl úplný nonsens, protože měřila tenkrát tolik, co já, někam sem. A hrozně jsem si ji na rodičích vyprosila, tak byly zlatý, že ji koupili. A ty jezdecký boty, protože je to teďka můj velký koníček, jezdit na koni, tak se hodí. No tak asi jsem obětí své generace, takže telefon. Protože na něm pracuju hodně, jsem díky němu ve spojení s lidmi, který mám ráda, když zrovna nemůžeme být spolu fyzicky. Telefon a potom asi nějaký praktický věci jako nožík. Snažila bych se být praktická a asi sirky. To budou rozhodně porcelánový tančící žáby, který, pokud jste viděli seriál Sex ve městě, tak tam jsou dost podobný. Je to strašný kus předmětů dekorace do bytu a dostala jsem je jako dárek. Z recese jsem si je nechala a neustále vyhrožuju svým kamarádům, že jim je předám. Asi nějaký virus do počítače by přijde jako dobrý nápad. Asi drogy se mi moc nezdají jako užitečný. Já vím asi, jak to dopadá, když je někdo používá od svých kamarádů ze střední, takže to nedoporučuju nikomu. Možná diskokoule, to by bylo fajn. Bych mohla koukat na lidi a hodnotit jejich tareční styl. Asi nemám ráda cinkání lištičkou. A příborama, skřípání příborama, to je ono. To je hrozně nepříjemný zvuk, takovej ten vysoký, podle mě to má víc lidí. Teďka, a budu se opakovat, jsem fakt pyšná na moji práci v nemocnici, protože mi to dává smysl. A hodně mám ráda Bridget Bardot. Překvapivý. A myslím si, že to šokovalo tenkrát nejvíc mě, a myslím, že i tu komisi, která mě přijala a moje rodiče taky, vlastně všichni byli šokovaní a potom teda nadšený. Tak z Čechů bych chtěla hrát třeba, nebo aby mě režíroval Petr Bebiak, ten se mi líbí, jak režíruje, a ze zahraničí klidně Tarantino. Určitě. Já bych chtěla hrát Františku Plamínkovou, kdyby ji někdo chtěl filmovat. To byla první česká feministka a byť to má tohle slovo jakoby dost pejorativní nádech, tak ona byla velice výraznou osobností tehdejší éry České republiky a vystupovala hrozně odvážně proti nacistům a založila se například o to, aby učitelky nemusely být svobodný, aby se mohly vdávat. A jakoukoliv zajímavou herečku,
Takhle, já bych hrozně chtěla, abych měla přiřazenou herečku, což je už vysoký level toho dabingu, že už je vaše a už vám ji nikdo nemůže vzít, takže k tomu bych se chtěla propracovat. To je zajímavá otázka, protože já mám pocit, že se to ve mně hrozně pere, že jsem půl na půl bohem a půl na půl jsem hrozně racionální a praktický člověk. Takže a zároveň jsem herečka. Částečně musíte být bohem, protože to povolání je dost náročný na hlavu a na duši a trošku vás sežere a když jste bohem, tak to ve vás mnohem s nás proudí. Je to trochu náročný na psychiku, protože tam cvičíme různé situace, ke kterým se jako ti budoucí lékaři dostanou, takže sdělují špatné zprávy a takové věci. A takže je to psychicky náročný pro mě i pro ně, ale má to hrozný smysl a myslím, že je to baví. Máme dobrý ratingy od nich, tak v tom pokračujeme. Před kamerou. Já se snažím ty sny si plnit průběžně. Mám wishlist s cizíma zeměma, kam jsem chtěla jet, když jsem byla v pubertě a mám mini teďka očkrtanou polovinu a byla bych na tom líp, kdyby nebyl covid. Takže to si plním průběžně a sen, který mám a ještě jsem si ho nesplnila, jsou růžový vlasy. Asi doufám tou energií, že věřím a občas i vidím, že když k někomu přijdu a snažím se ho namotivovat a trochu mu předat tu energii, takže to funguje. Práce. Čím víc práce mám, tím víc inspirace mám. Asi hyperaktivita, možná to někomu může být občas nepříjemný a taky se učím být pokorná. Asi, že podporuji lidi kolem sebe, týmovost. Na ministerstvu zdravotnictví, ne, to ne. Ale já doufám, že budu dělat všechno, jako dělám teď. To znamená, všechny ty tři profese, co dělám teď, tak bych je chtěla dělat dál, ale akorát bych je chtěla dělat jakoby ještě na lepší úrovni, zlepšovat se. Já jsem se během toho, co to dělám, to herectví, což je teďka asi nějakých 11 let, tak jsem se setkala se strašně moc názorama, co by mladá herečka měla mít za vlastnosti a myslím si, že to je totální blbost a měli by se na to všichni vykašlat a být prostě, jaký chtějí oni, protože když se nacpete někam, kam vás spolu ostatní, tak to stejně nemá smysl a dopadne to vždycky špatně. The most important decision in your life is to be in a good mood. Tak moc děkuju, že jste se dokoukali až sem. Jste skvělí, že sledujete Heuréku. Můžete dát odběr tady níže. A pokud se chcete dozvědět ještě něco o mně a o mojí práci, ať už umělecký nebo ve zdravotnictví, tak sledujte Instagram andrea.danková.herečka.